Dobrý večer vám všem, je tu další díl z Enderal a trošku mě to nedalo, potom se mi Devej napsal, že vlastně u toho stromu by fakt jako pro sebe něco mělo a došlo mi, že ano mělo, tak jsem se sem vrátil. A ano, ty schody mě zaujaly správně. Akorát já to vzdal někde tady. Což byla chyba. Protože kdybych postoupil ještě kousíček dál, tak bych uviděl tohle. Tady už teda nevím, co je, jak jsem to viděl, tak jsem se hned vrátil a začal natáčet, abych vás nepřipravil o moment překvapení z toho, co tady najdu. A upřímně řečeno doufám, že tady něco najdu, protože jestli ne, tak budu docela zklamaný. Zatím tu není nic moc, je to prostě jenom nějaký ruiny jako takový. Tady je meč. Chladná noc. To se mi líbí. Handcraft. Výborně, beru. Takže, a víte co, já se to rovnou naučím. A to mě by někde tady, jasně. A zbraň. A ještě tak... Ten inventář mi vážně vadí prostě, to je hrozný. Jako jo, tak jako je hezký, dává frost damage a redukuje staminu. Zároveň je pěkný, ale pokud se nepletu, já mám... Já to nemám na rychlý volbě. Moment. Oh, to je ovšem velká zrada. Ne, magii chci. A chci summoning, to je tohle. A chci... Mám? Mysterious Sword. Proč ho nevidím? Jo, protože je na jedničce. Jasně. Ale je tady Strongbox. Což znamená, že to bude určitě něco pěkného, takže tam... Čekaj si náhodou. Prosím, ať je tam něco důležitého, já se to bojím otevřít, co když tam něco nebude. Poznámka pro toho prostě, co to nalezne. Našel jsem další zvláštní místo a mám jít zpátky s letním klučíkem. Můžu si přečíst tu poznámku? Ty inventář mě zabije prostě, to je hrozný. Jde to vůbec vypnout třeba? Type? Jo. Píše? Wait? Rose? Ne? Co je tohle? Jo, vyhledávání. Tak nic. Tak se to podíváme. Drahý nálezče. Pokud čteš... tyto řádky našel si můj odkaz, legacy. Odkaz, nevím, jak jenom to přeložit. Ačkoliv... jako prostě já to použiju na něco užitečného. A mám se připravit. Give my daughters the idiot. Cože? Tak to jsem úplně nepobral. No, tak jako tak, stejně musíme do Ravenhillu zpátky. Doufám, že mi to tu umožní někde nějak pohodlně se skákat. A naštěstí tady to není až tak úplně problém, hele, oběšence si pamatuju. Tak, ale tak jo. Mám to tu trošku vymlácený. Já jsem trošinku cestoval tady jako za kamerou. Ale fakt jenom lehonce. Jsem tady pobyl nějaký, jo, toho jsem třeba zabil, toho zajíčka. Aha, jdu opačnou stranou. Mám jeho u sebe, zabil jsem nějaký vlky, zabil jsem nějaký bandity. A ano, magie je prostě super, fakt mě baví. Nebyl to ani takový problém, mám u sebe nějaký magický zbraně, takže to je taky super. Zjistil jsem, pak jsem našel druhý blueprint na
robu. A taková novinka, který jsem si předtím nevšiml, je to, že vlastně jak jsou takový ty různý výhně a brusní kameny, prostě jako výrobní zařízení nebo místa, u kterých se vyrábí, tak tady ten kolovrátek, jak jsem si o něj zastavoval, tak to je přesně ono, jako. To je taky jeden z těch výrobních zařízení. Takže jako fajn záležitost. Já mám takový pocit, že jeden kolovrátek byl právě dokonce tady v tom baráčku. Nebo ne? Podíváme se tam, ale teoreticky by tam mohl být. A nebo si to pletu s tím domem toho. Tak jak on se jmenoval ten rybář. Ne, nemá tady kolovrátek, škoda. Nebudeme tady krást, budu za hodnýho výjimečně. Já vím, že se to nestává úplně často. Tak tady nějaký velký zvíře. Prý se na něm dá cestovat, ale jako nevím. Je, jak má pěkně voreliefovanou hlavu. Činící. Kde je ten klučík? Jo, to je ono. A měl jsi pravdu. Byl tam poklad. A další vodítko a docela dost peněz. Co, vážně? Kolik tam bylo? Chci půlku, ty si nechy druhou, jenže já nevím, kolik tam bylo, si to nepamatuju. Aha. Ne, budu hodnej, dám mu půlku. No vidím. Úkol splněn, mám nějaký další XP. Kluček je šťastný, mamka to bude mít taky asi docela radost. Ale fakt, že by mi mohla jako možná i něco dát. To by to asi docela fajné. Ne? Tak ne. Za pokus to stálo. Nicméně, já potřebuji jít za starostou a potřebuji jít za... Jo, za Jasperem, jasně. Ale první půjdu za starostou. Protože já se vypátral vlastně, co se stalo. Tohle jste byli ostatně svědci v minulém díle. Tady vlastně. To bylo úplně jako by zase slovo Allah. Jsem si úplně zarazil. Nazar, nechci jídlo. Nechci bylinky. Ty máš všechno možný, takže... Sice nejsi nejpříjemnější, ale tak jako co se dá dělat. Takže, máme tady nějaký boty, který prostě nechci. Nějaký šutříky. A tohle si určitě nechám, to mám dvakrát. Cold Knight prodám, protože co s ním, jako nechci. To jsou zbroje těch banditů, který jsem tam tak nějak docela solidně obral. Jo, zase mi podkově, nevím proč, absolutně. Nechci, tu tam měli taky. Ten Claymore tam taky měli v tom kempu, jestli se nepletu. Badgery mám dvě. Sword, ten si radši nechám ten. Nůž pryč, kuže si nechám. Boty pryč, ty jsem tam pobral.
Mám dva, takže jeden mi stačí. Kroužky si nechám. Longbow pryč. Lockpicky určitě si nechám. A možná by bylo pěkný zjistit, jestli náhodou 300 šípů. To je 250 prodej, stejně nepoužívám. Jo, oni nic nestojí, aha. Nic nestojí, nic neváží. Kus papíru, pryč. Brk pryč. Sám to asi stejně nemůžu. Backpacky mám dva, já si nejsem jistý, jestli můžu dva nosit nebo ne. Tak a toolboxy prodáme. Mrknu se ale u něj, jestli náhodou nemá nějaký lockboxy. To je lockpicky, pardon. FGH je jako... ne, nevidím. Jídlo, tady to snad nebude. To jsou knížky, ne. Nemá. To je parajt. Jsem zklamán. Jsem velmi zklamán. A... co mi nabízí dneska? Dívat se po questě, já nevím, jestli chci nějaký vedlejší questy. Aha. Tak přesně jsem dostal. Takže se podíváme. A ah, to můžu odmítnout. Já jsem si myslel, že to přečtím nějaký prostě jako rychlým pohledem, ale koukám, že to je napsané to trošku specifičtěji. Takže asi tohle z toho mám zabít. Pro... je nebezpečný, ale oni mi nepíšou, kde jsou. A to je jedno, vezmem to. Měl by to být jednoduchý quest údajně, tak... tak proč ne? Hele, tohle je bar... tady jsem nebyl! Ty obchod! To je ty chrli! Just take a look around and tell me if you see anything. Oh, a bit of this and that. Feel free to take a look. Podívám se, co máš. Jasně, že se podívám. Wow. Zlatý pohár, jo. Hezký. Nějaký lockpick, lockpick, lockpick. Yes. Ano. Chci je všechny. To je docela pěkný pohár, tohle. Myths and Legends. Aha, tak to asi taky budu se časem sbírat. Nějaký různý nástroje, bylinky. A historky. Nic, kašlem na to teďko. Teď aktuálně mám konečně, co jsem chtěl, co jsou ty lockpicky. Ty jsou pro mě docela jako fajn. Já jsem úplně minul. A tohle je další. Ale dá se tam vlámat. Což aktuálně teda dělat nebudu. Ty už já tady vůbec nebyl. To je divný. Tak to je něčí dům prostě jenom. Já jsem doufal, že to nebude další jako obchod, který je prostě není nějak takhle blbě maskovaný. No, what do you want? All you ever need
Tohle je palác. Tohle palác, to je chrám, takže tam lesíte. Jasný, že vidím. Co na steroidech, ne, ta slepice? Lítala rychle. Tak jo. Vy tady nahoru nemáte kolovrátek? Mohli byste. Abych se nezlobil. Jo, tam tady u ní čeká. Tak jo. Starosto? She is dead. No, jestli to není právě náhodou ta... jo, buď můžu zalhat. Nevím, co na to říct, ale Meldor byl napaden smečkou vlků? Nebo popřát upřímnou soustrast? A nebo povědět pravdu, že se to těžko vysvětluje, ale Meldor a Matilda měli poměr a Penac na to přišel. Tak pravda je vždycky nejlepší, takže prostě pravda. I see. Thank you for your honesty. Jo, děkuji za můj čest. Yes, so am I. I think you can answer that question yourself. Please, I need some time for myself. In my scribery, there's a small casket on the table. Here's the key for it. Whatever is in there, it should compensate you for your efforts. Now, please. Jo, chci být chvíli sám a na jeho pracovním stole je truhlička, jejíž obsah si můžu nechat a jakoby kvůli svým výdajům, který jsem díky tomu měl, a dal mi k tomu klíč, takže... tady má pracovní stůl. Takže to je on, potřebuje klíček, odemknem. Wow, enhancement, super. Sleight of hand, super, smart, už jenom za tento stálo, 80 Endoreanů, zlatých. Entropy, wow. Light spells, 7% stojí míň, to se mi taky líbí. A spell to second breath, vyraší cíl za 25. To se mi líbí, to se mi moc líbí. Takže to určitě čeknem. Tady někde by měly být rozházeny ty knížky. Ne, tady někde. Když tak, kdybyste věděli o nějakým způsobu, jak tady změnit zobrazení inventáře, tak jsem s tím. Tohle je fakt hrozný. Já vím, že ten Sky User Interface, že se používal, že byl hodně používaný. Hele, já mám u sebe, aha. Já vím, že byl hrozně moc používaný ve Skyrimu, ale mě prostě nevyhovuje. Vůbec, jakože fakt, že vůbec. Tak, pak tady máme teďko ten Second Breath. 25. A nebo 6 každou vteřinu. A tohle je life absorption. Já si myslím, že by to bylo dobrý. No, uvidíme. A to jsem nechtěl. To jsem chtěl. Takže jo, tohle je vyřešený. Určitě se to vyplatilo. To prostě bylo fakt za těžký prachy. A... Nazar, jo, ty máš to ovoce zeleninu, viď? Tak to asi moc jako nechci. To je normálně strach, viděli jste ten jeho výraz? Dobře. Teď chci jít
Do hospody, ale tudy ne, tak. Jsem myslel, že to jumpnu, ale ne, to byl nebyl dobrý nápad. No to je to fakt moc hluboký. Pavík. Ne, on je hodnej. Tam si říkal, že je zlej, že zlobí. Nazdar, ty jdeš za mnou? Someday, I'll go to Ark. Everything's supposed to be so huge and shiny. Jo, těší se, že jednoho dne půjde do Arku. Že to tam prostě bude krásný, velký a tak. To jsem nechtěl, proč jsem vles? Já jsem chtěl sem k opile v čele. Protože to je nejlepší hospoda, jako široko daleko. Tak je jediná. Nemohem, vypadá to, že asi ušetřím pár zlatých, protože si nedám pivo. A tady nikdo nehraje. Hraje na nic, je dobrá. Tak. Ne, s tebou nechci nic, ale jsem bude, že sprem. So, are you ready for our little journey? It seems that Riverville's Myrid's injured, so we'll have to go by foot. Yeah, knowledge, oh, určitě. Right. You wouldn't know that since you're Nermes. Myrids are giant flying creatures. Quite nasty when wild, quite useful when tamed. You can find Myrid towers all over Underall. And for a small fee, the keepers and their Myrids can take you from point A to B in no time. But, as I said, Riverville's Myrids injured, so we'll have to walk. Doufám. Já budu moc cestovat. Oh, děkuji. Tak, každopádně... chci pořešit tu horečku. Splendid. Let's wait until nightfall, though. That way it's less likely we'll run into an ambush in the pass. One more thing. You seemed quite fond of your new magical talents. In battle, I mean. I take it you're more of an arcanist type, then. Am I right? Yes. I knew it. I'm asking because I was in the market just now, stocking up on provisions, and I got myself some new reading material. Here, I think you might find this useful. Oh, to se hodí. Takže tady se učím prostě přes learning book. Jako na to jsem přišel, protože já jsem tady hrozně odbíhal od toho základního questu. Jo, že mám ještě learning book. Ale to jsou learning pointy. A pak jsou ještě, jakože můžu něco vyrábět. Takže working a tak. To jsou crafting pointy. Jasný, chápu. Knowledge. The Arizalian in my bed. Sensual confet. Jokes aside, these are learning books from Arcanist. Můžu přeskočit, protože znám, já sbírám tohle. You go on ahead. Just take the route leading north out of Riverville. It'll lead us straight to the mountain pass. Tak, a on mi dal... Aha, co se děje? Jiný charakter a kompens... You know, to co znamená? Jo, takže mám s sebou Jaspera. What? You mean the living dead, the watiers everywhere, the frenzied civilians? I'd say this country's seen better times.
But at least something happens. It makes this place less boring. Takže by se ke mně aspoň posadil, ty jo, něco. Hello. Nazdar. Jo, připojil se ke mně. Paráda. Má ta šedý vlasy, nebo, no to je jedno. Tak jo, budeme konečně řešit tu knížku, horečku. Já tady si pořeším knížky. Light Magic, Mentalism, Psionic. Naštěstí mám tolik bodů, až to není hezký. Kolik vlastně má bodů? Já mám 2 memory pointy. Kde jsem k tomu přišel? 4 crafting, nevím proč mi nenabíhají. Learning, těch mám taky fůru. Aha. To znamená jednu věc. Jdeme se podívat na můj strameček magie. Já tady aktuálně mám počkat. Mě to tady vede do Arctic Wind. To jsou ty frýzovací, ale odtamtud už mám možnost Fire and Ice, Elemental Novice, anebo Disintegrate. To ani nevím, co znamená, ani to nevím přečíst. Co to umí? Pokud zasáhnu nepřítele šokovým, prostě nějakou elektrikou, a jeho zdraví padne na určitou... Jo, on se rozplyne, on se rozpustí. To je zajímavé. Elemental Novice dělá, že redukuje mana cost elementárních spellů. Adeptových kouzel o 30%. A pokud zasáhnu nepřítele ohnivým nebo ledovým kouzlem a zasáhnou ho jeho životy prostě na moc nízko, bo spadnou jeho životy příliš nízko. A... uteče, pokud bude zasažen ohnivým kouzlem a paralyzován, pokud bude zasažený mrazivým. To se moc nelíbí, jako to já bych radši šel do... Já mám tady element. Co děláte Arcane? Shock spell z 20% víc damage. Well. Jo, tak asi půjdeme do té elektriky, no. Protože rozpuštění je dobrý. Rozpuštění je hodně dobrý. Takže to si potom určitě dáme. Tak, tady by to zatím bylo vše, tak se vrátíme zpátky do Enderalu z Mezisvětí. Protože co v Mezisvětí jinýho, než meditovat a vzpomínat. A já si přebinduju teda hod trošku kouzla. A sice, že si místo ohně dám... dám tohle, takže to půjde na 5. Ne, takže to jsem nechtěl. Kde mám? Kde mám tu ten elektrický? To je oheň. Spark tady, jasně, takže to musí opravdu na 5. A pak tu mám někde ještě jedno kouzlo. Taky elektrický. A to je... Já tam jméno nevidím. Destruction... Grounding. No jo, to je ono. Blazing Spark a tohle.
Tak jsem to měl dobře. Tak to nevím. Takže to uděláme každopádně takhle. Takže na 5 se bude elektrika. A na 6 se bude jiná elektrika. Wow! Aha, tak já to mám opačně. Takže tady bude 5, tady bude 6. Jo, tady jdeme tak. Tady bude blesk, super. A máme se dostat kam? Jo, já mám najít ten elixír. Ale já tam vlastně po cestě, takže dobrý. To je fajn. Tady nějaká věž. To je přímo za mnou, takže tam si možná taky ještě půjdeme podívat. Upřímně to, že je noc, mi aktuálně až tak úplně nevadí. A já bych se tam teoreticky možná mohl dostat někudy tudyma. Takže to určitě zkusím. Blbý na tom je, že tady prdlejs uvidím. Uvidíme. Pokud doufám, že Jasper půjde za mnou. Jestli ne, tak nevím. On tam počká. On tam počká, já chci... Aha, on je to docela vysoko. Takže já se potřebuji dostat na druhou stranu nějakým způsobem a nahoru. Mimochodem tady něco určitě bude. Ano, je to jenom padající voda. O, jaké zklamání. Chtěl bych to tady někde vyšplhat. Protože ta věž, jako mě tam jako drásá to, že prostě to je neodhalená oblast. Hele, tam vede cestička. Tady vede taky nějaká cestička. Ne, to není cestička. Ale tam nevidím cestičku. Jsem teda přešel docela velký kus, takže nevím. Blbý je, že se člověk do nich fakt jako blbě trefuje občas. Kde je? A je tady. Zase netrefil. Jo, a přesně tohle si umí blesková magie. On se mi docela líbí, ale blbě se s tím míří, to je takový trošku nepraktický. Mrkneme se, stále zkusíme. Ne, já mám tady někde. Nebo ho mám na 4, ten novej. Na 4 mám boon, ale já jsem chtěl ten jiný vyzkoušet. Dobře, tak jinak. To bude vlečení, takže to bude někde tady. A life... Tohle je ono. Zkusíme to takhle. Jo, já někoho léčím. Aha. To je dobré. Takže pádně se vylečíme takhle. No, ta horečka ještě není tak hrozná. Tak, a kde je ten kostlivec, který jsem zabil? No, to už asi v životě nenajdu.
Nevadí. Ale vidím tady nějakou rudu. Rtuť, super. Zase hodí. Netuším k čemu, ale určitě se bude hodit. Minimálně na prodej. Protože jako, co, jako rtuť, k čemu rtuť pro boha. Možná kdybychom ji zmrazili, tak že by byla nějak použitelná. Já se ale chci dostat nějak nahoru. Mimochodem, už jsem docela jako i dost daleko. Takže to mám asi trošku problém. Takže tudy asi fakt ne. Asi bych to měl obejít někudy jinudy, ale kudy? Tady prostě vede jiná cestička z Ravenhillu, teda zjevně, takže asi to vememe tím stylem. Hele! Tak asi to jsem nechtěl vzít zrovna, toto druhý, ale to nevadí. Dobře. Přemluvili jste mě, jdu zpátky. Protože tady prostě jako fakt jako není co. Tak chtělo by to nějaký blinky samozřejmě, ale žádný nemám. Tak. Tady se ke mně zase přidá Jasper na chvíli. Nazdar. Tak Jasper mě znovu následuje. A když půjdu tudy má, tak tady někde by měla být možnost prostě to celé jakoby odbočit a jít jakoby dál. A ta cesta je, aha, tudy má, takže ještě možná tak vejš. A tudy. Jo, Karku, no jasný. Tady vidíte, jak jsem to bedlivě prozkoumával, jen tak mimochodem. Tady nějaká guardině. Hezký vodopád. Jo, o tom vlastně mluvil. To je fakt. A tady to vede právě k té věži, takže tam se konečně budu moct podívat. Jasper na mě počká, samozřejmě, jak jinak. A... Vezmeme si tohle, já se mezi tím ještě trošku najím. Trošku více najím. Jo, to by stačilo. Protože nevím, jestli je to tady přátelský nebo nepřátelský. Každopádně toto vypadá... Aha, takže to bude... Asi přátelský, protože tady můžu krást. Což je ale pěkně blbý. Ale vidím tady postel, takže tu teda... Aha. Takže tady se přespat nemůžu. Nemilé. Ale to nic není. Tak tohle bylo teda velký zklamání. Na to, jak dlouho jsem se sem chtěl dostat, tak jako prostě věš nic. Co se dá dělat? Poputujeme dál směrem k Arku. Že... Jo, výborně, Jasper znova se mnou. Jak jsem vlastně daleko? My jsme hodně kousek. Víceméně, Ark je tohle. Tady mám najít ten poklad, takže ten možná bych ještě docela rád stihl. Preventivně. Tak jsem na to fakt zvědav, třeba tady něco bude. Kde jsou? Tady někde by měl být vlci. Jo, to mě uzdravilo. Vlci nebo medvěd?
si vůbec nevšim. Hele, já vidím, že jsi zpravil životy. To je dobrý. To se mi líbí. To se mi hodně líbí. To je dobré. Ale tady ale nějaká sluj, to se je. Jele, paroží. Šunka, nějaká mrtvola. Mrtvola je samozřejmě třeba obrat. Divine Shield. Já ho vlastně duším umím, ano, já ho umím. Což ale ničemu nevadí. To bych taky mohl použít třeba. Že? Ale jako, jo, to je dobrý místečko prostě. Takový jako šikovně zapadlý, jako no medvídek šikulá, prostě jako našel to hezky. To našel moc hezky. Tak, mostík. Sestra, pojď. Tady někde už za chvilku bude ten důl. Tam bych vážně chtěl prostě. Tak se podíváme. Ještě kousek, tady je další. A vlci. Moment, ještě si dáme teda světlo. Tak kde jste? Chudák, to dostal takovou ráno, že to odhodilo. Jako, mě těch vlků docela líto, já docela nerad zabijím, ale jednak jsou docela těžcí a... No, znáte to. Takže bohužel, no každopádně jdeme do dolu. Protože doly jsou dobré. V dolech se dá dolovat, to co se vydoluje je většinou drahé. A tady jsou ještě z banditi, který mají většinou docela pěkný dárečky pro mě. Se světlem nad levou vím, jako úplně totálně nenápadnost sama. Koukat po pastech. Tady jednu vidím. Tak, dobrý. Když budu aspoň trošku nenápadný. Kostlivci. Dobrý. Už jich tady bude víc. Wow! Nebij mě. Oh. Hele, talisman. Mana regen. 4K rychlejc. Super. Takže to si určitě hned vezmu. Já teďko aktuálně nosím zvýšení zdraví, ale ten mana regen bude asi lepší. Jo. Super. Já jsem teda koukal, že ty talismany jdou nějakým způsobem, ty... I vlastně já nemám ještě talisman. Jaký talisman, jak se to jmenuje? Reforging, něco takového, takže by to mělo jít ještě nějak upravit. Ale víte co, nepůjdeme na to nějak a půjdeme úplně klasicky normálně na féra. Nebudeme se toho bát. Chci jídlo. Třeba takhle. To mě doplní úplně krásný, jídlo mám, až to není hezký.
Už teď nevím, kde jsem, jo? Tak mimochodem. Jsi se tam třeka otočil a... Korunt. Tak jo, vytěžíme si korunt. Teď už tam bylo to... Byla ta rtuť. Jo, mě mrzí, že, to, že ta těžba trvá takhle dlouho. Jo, potom, když člověk to nějak farmí díl, tak už je to potom docela otravný. Torch holder. To se nechci brát, ne? A, dobře, takže tady zaručeně jdu teďko dál. Já se zatím podívám ještě jakoby zpátky, protože... Vím, že tady jsem to určitě neprošel, jakoby celý. Nic se mi nevyšlo. Jak se jde odsud? Jo. Jasně, tam to pokračuje dál. Tady vidím páku. Jasný, tak ještě, že to nikdo nepoužil. Další stříbro! Stříbro. Vidím silver, tak vlastně stříbro. Další rtu. Ani se nekoukám vůbec, jestli tam jdou s tím nějaký šutříky, ale myslím si, že asi zatím ne. A cín? Jo, ty zvejn, aha. Tady máme nějaký... Kde je? Oh! Takže tady byl mečař. Tady někde byl lučišník. Tam je. Auč! Moment. Tak, to by mohlo stačit. Fíha, jako fakt jsem se chvilku leknul. Jako to, že bude další za mnou, jsem vážně nečekal. Jo. Něco jsem odklik. Další level určitě. Nechci. Tady jsem to vlastně vyzbíral. Tady jenom tohle. A... Wow! Výtečně! Takže truhlička číslo 1, prstínek, elementalism spell z 10% levnější. No tak. Není o čem. Není o čem. Increase mana. Jo, aha, já můžu mít jenom jeden. To je škoda. Ale určitě se mi to vyplatí. To je moc dobré. Iron helmet, iron sword of flames. Tak, vyspíme se do nějakých 8. Takže zároveň to bude aspoň venku den. A určitě, protože určitě má další dovednostní bod, tak se podíváme z tohohle světa do světa mezi světy. A tady byla ta krásná možnost. A tohle si časem dám taky určitě Elemental Novice, ale
Půjdeme za tím Sandler do tohohle, to se mi líbí. Takže se tady postupně budeme jako je likvidovat. Pak je tady Elemental Focus, který dělá to, že... Ježišmarja, run snad nějaký big place. Jo, run nemůžu dávat potom dál. Elemental stuff. Prostě to celkově lepší. Jako zatím jedeme čistě prostě destrukční síly, teda koukám. Ale ono se to hodí, jako naštěstí teď už je tam nezabijem takovou dobu. A měl bych je zabijet menší a menší dobu. Teoreticky. Iron Sword, má nějaký tohle, jasný. Tak, tady už to dál. Teoreticky nevede. Takže... Teď už můžu hledat tak tudy. No, mohl jsem to zapálit tady, no, tak. Nevadí, stalo se. Jo, tady to vede ještě tudy níž. Ale to si ještě nechci podívat. Podíváme se sem. Kurňa, on se trefí. Jo, to je přesně ono. Spopelnění. To je úplně přesně ono. Hromádka popela. Je fakt, že díky té hromádce popela, tak třeba už se potom nedají dělat nějaký věci, co by třeba hypoteticky mohly jít, ale jako s těma kostrama, jako třeba nekromanci a takový. Ale to mě osobně až tak úplně netíží. Je tady nějaká pastička, takže to si rovnou odstřelíme. Úžasné. Fakt úžasné. Líbí se mi to. Ty prostě vůbec nevěděli, která bije. A dokonce mana se mi doplňuje úplně už jako hezky rychle, takže... To je fajn, to je fajn. Už prostě budu... úplně maximálně zákeřný. Jestli nějaký hlubičky ještě, tamhle je ten poklad patrně. Kde by byly vidět aspoň? Úžasný. Já, prostě to se mi líbí, to se mi fakt líbí takovýhle záležitosti. Tak, teďka se potřebuje nějakým způsobem teda dostat tamhle za tu zeď. Třeba takhle. A, to je patrně už vložně sídlo něčí. Tady se podíváme potom. Takže nejdřív se podíváme sem, co tady je. Takže pickaxe nechci. Vidlička. Čemu vidličku? Starý boty nechcem, nebo porek si vezmeme, co to je. A set of the rod. To zní zajímavě. Setovka, heavy armor. Nebo zlepšená o 5 bodů. One hand attack. Taky jednoruční zbraní o 3% lepší, teda zvýšený o 3% a zvýšený životy o 8 bodů. To je, vůbec nevypadá špatně, každopádně já pojedu trošku jiný styl, takže to asi prodám, ale jo, je to hezký, určitě je to hezký, jako setovky, to, že tady jsou, je docela milá změna na půl zahrabaný kostlevec, nebo na půl vyhrabaný, těžko říct. Tak, to je ten super elixír. Hej, počkej, žádný blesky. Žádný blesky, jo? Moment, já se tady dojím, počkej chvilku.
Počkej chvilku, vydrž, vydrž. Polívka, to bude dobrá. Tak, pět. To je nějaký duch něčí. Jakože moc nevydržel. A ještě je tu ektoplazma. Naplněný malou duší. Zajímavé. Tak prostě jako asi to nechce. Ty prsty se dotkly lahve nebo flašky. A cítíš takové brnění v těle. A bude to tam vypít. A nebo dát tady si do flašky. Já nevím, co jsem tam měl udělat. Já to vypiju. Najdi, co jsem udělal. Řekni, co jsem udělal. A získal jsem nějaký body, patrně. Já jsem to nestihl moc číst. Jo, learning pointy jsem dostal, crafting pointy jsem dostal, jako dobrý. Já to jsem možná dostal už předtím. A každopádně s horečkou 33%, no tak to je furt stejný. Ale jako jo, to jako vůbec jako není špatný, co to je, spell tom. Battle Axe. Naučit, určitě. Chci umět Battle Axe. A sice nepoužiju, nejspíš, ale určitě ji chci. Tak tady je to pěkně blbě udělaný, jen tak mimochodem. Tak, já vím, že už to asi bude dlouhý. Ale prostě tady to je velký, jako já za to nemůžu. Tady totiž je potom ještě cestička dál. To vede tady. A vede sem. Tady určitě budou taky nějací nepřátelé. Mě docela štve spíš jako, že je nevidím dřív, než oni mě. To je docela právě blbý. Já bych potřeboval, abych já viděl je jako první a mohl na ně prostě zaútočit. Jo, to vede jen takhle do vody. Jako abych očekával, že tady něco bude. A tím něco, myslím, něco jako... Jo, tak tady prostě nějaký zabitý kostlivec. Což jest asi vše. Takže to se teda moc nevyplatilo. A ještě je tam jedna celá část. Kurňa. Kudy? A ještě je tam celá jedna část, tam kam jsem vlastně chtěl jít úplně původně. A ta vede... Kudyma. Jo, to je přesně ono, tady bude ta truhlička někde, jo. A... Tady dolů, jasný. Takže... To je jako celý? To je jako celý? Jsem sem jako šel kvůli pár houbičkám a pár zlaťákům. A, tak to jsem trošku zklamaný. Tady něco bylo. Ne, tak jsem sem šel i kvůli tady něčemu. Moment, tady jsem, to je začátek. Tak nic. Takže tím je to tady hotový. Já ještě teda vyběhnu ven. Huh? Jesper, co tu děláš? A jako, že já tam málem chcípnu párkrát, no nevadí. Takže tohle je dobrý, to je splněný. A v dalším díle se podíváme směrem dál k Arku.
Jo, je krásný jaro. Jaro. Je krásný den. No jaro asi taky. A aktuálně... Jako jo, tak hodilo by se, ale... Víš, my ještě nejsme až tak daleko. Jo, skočíme do toho Rivenhillu. Rivenville. Jak se to jmenuje? Čovák, Vlacha, za tebou. Teď jsem se taky všiml docela jako náhodou. Mě by zajímalo, jestli tady byli už předtím. Ups. Jo, tady ještě nějaký farmy. Jako ten svět mi tady přijde neskutečně, ale neskutečně živej. Jako... To je, mě to na tom hrozně baví. Mimochodem přes tohle já jsem probíhal? Toto místo si vůbec nevybavuju. A ještě to má podzemí. To si děláte srandu. Jo, jasně, protože já běžím opačným směrem. Co může stát jenom mě? Hele, kytí. Dobře. Takže tudy a tudy teda tím pádem. Je tak? Jo. Je tak. Motýlek. Ty mosty vypadají krásně. Vol celý, jako prostě, to je tak nádherný prostředí. Pečínka. Děkuji. Vařit by jsem chtěl. Jako, je to toho hodně, co prostě bych rád jakoby vyzkoušel, udělal, ale nějak prostě zatím nebyla šance, no. A to vaření by mohlo být tady taky docela zajímavý, vzhledem k tomu, že jídlo je prostě dobrý způsob, jak se dá léčit. Tak, tady máme někde, dokonce i venku, toho týpka, ze kterým, tady mám pokecat, tak já to ještě pokecám. To je ta alchymistka vlastně, jasně. Našel jsem ten lektvar, ale byl zničený. Každopádně aura zlodějů musí být prolomena. What? But this is impossible. Oh, by the voices of the new age, this is terrible. Truly terrible. Then it seems I have no other choice but to find a new source of water, haven't I? Oh my. You will be disappointed, but I cannot give you the Master Skull under these circumstances. The ingredients for the new potion will be costly. However, you did try, and I appreciate that. Here, take this. May it be of use on your travels. Now, is there anything else you need? How about an herb to get rid of those dark circles under your eyes? Tak, dostal jsem 30 zlatých. Sebral mi flašku a mám furu expu, takže paráda. To se tady platí. On se taky platí koukem dělat questy. Bomba. Takže jo, tady to máme tak nějak celý odhalený, co vlastně bylo. Co vlastně byla možnost. A v dalším díle tak prostě teda poběžíme směrem k arku. Protože to je to, co je třeba udělat.
Tohle mi dá značku na mapě. To je zabít toho blba. A ten je tam. Tak dobře, tak začneme tam. V tom trapdoor, co tam vlastně někde byli. Takže to je taky dobré. Pak tady máme... mám najít a zabít slepýho kopáče. Teda absolutně netuším jak. Možná kdybych si to přečet, ale teď jsem línej. Najít klíč k Jiro Strongboxu. Přece mám, ne? No, zajímavé. Přečti si... svědky... jakoby řezník Arku. To asi budou nějaký knížky, hádám. Arkane Fever, no tak jako na tom se pracuje neustále, takže... Takže jo, to jako právě řešíme. No! A v příštím díle teda pojedeme dál. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr, pište mi do komentářů a někdy příště.